Rád přivítal Adama Borziče, českého básníka, překladatele, publicistu a terapeuta. Od ledna 2013 je šéfredaktorem literárního obtýdeníku Tvar. Je chorvatského a českého původu. Studoval teologii a absolvoval psychoterapeutický výcvik. V roce 2015 se ohradil proti části katolické církve, která chtěla selektovat uprchlíky na křesťany a muslimy. Dobré odpoledne, milí přátelé. Martin C. Putna mi předtím vyčinil, že mám projev napsaný a ne připravený z patra, ale je to pro mě taková premiéra tady mluvit, tak se omlouvám, že to budu číst, ale zkusím to číst co nejživěji. Je vcelku příznačné, že se tu dnes právě scházíme a v této sestavě. Právě dnes, kdy si připomínáme 17. listopad, den zápasů o demokracii. A je to vlastně dojemné, že tu vedle sebe vystupují na pódiu lidé všech možných barev, politické duhy. Ano, je v tom cosi dojemného. A myslím, že papež Jan Pavel II. Tomu motivu říkal solidarita ohrožených. Ještě dojemnější ale je skutečnost, že ohrožení jsou v současné době v jistém smyslu všichni lidé. A to nejen u nás, ale v celém světě. Co si nás totiž ohrožuje? Po zvolení Donalda Trumpa prezidentem USA se už nemůžeme tvářit, že populismus a arogance našeho prezidenta Zemana je jen taková naše místní postkomunistická rarita. Po Brexitu se už nelze tvářit, že tekutý hněv namířený proti politice jako takové je jen plodem nedokonalých transformačních procesů. Poté, co existuje reálná hrozba, že Le Penová se dostane do Elizejského paláce, už nemůžeme předstírat, že xenofobie je jen projevem našeho provincialismu. Náš Zeman, náš Ovčáček, náš Okamura, náš Tejc a další naši výtečníci mají své protějšky i ve vyspělých zemích. Nemůžeme se tvářit, že vlny populismu a nacionalismu neotloukají oba břehy Atlantiku. Nacházíme se očividně uprostřed populistického vlnobytí. Nemůžeme se tvářit, že nenávist imigrantů, příslušníkům jiných ras, než je ta bílá, muslimů a na druhé straně odpor takzvaným elitám je jen výdobytkem naší regionální líhně. Tahle nákaza má světový charakter. Je symbolické, že stoupenci liberální formy demokracie napříč spektrem dnes úděsem sledují, jak se celosvětově dere k moci právě tenhle populismus. Co hůř, mohou v něm číst i vlastní pokřivené rysy. Tento populismus totiž mísí kolektivismus a izolaci. Pojímá stát jako firmu a na cestě za obchodním ziskem se už nehodlá obtěžovat lidskými právy. Obnovuje mačismus a šovinismus, odpor k jiným rasám a náboženstvím. Zneužívá sociální otázku a především okázale pohrdá vším odlišným. Je to podivná motanice, jak už tady připomněl Martin C. Putna, že miliardáři dnes stojí v čele kolektivního útoku proti dosavadnímu establishmentu, až si jeden klade otázku, v kterémže systému to celou dobu bohatli. Globální vlna populismu jistě zakládá oprávněný pocit nejistoty a nebezpečí vyvolaný krizí systém. Touha po změně a nespokojenost se statem quo jsou příliš silné, abychom je odmrštili. A podíváme se do tohoto zrcadla upřímně, musíme přiznat, že roste z reality, z reálné touhy po změně. Nevěřím, že všichni stoupenci Zemana, Orbána, Le Penové nebo Trumpa jsou krvežízniví xenofobové. Mnozí a možná většina z nich jen hledá v nejistém dnešku nějaké záchranné lano. Při všem porozumění si ovšem nelze nevšimnout, jakým směrem nás populismus posouvá a jakých lidských instinktů se dovolává. Nelze si nevšimnout, o kom a o čem všem mluví s pohrdáním. Zvýraz vzývané kolektivní jednoty,
kterou populisté předkládají, jsou jaksi automaticky vyloučení imigranti, příslušníci rasových či sexuálních menšin, muslimové, experti, bezdomovci, pražské a další kavárny, feministky, anarchisti, havlisti, Seznam je to v té, které zemi dlouhý. A nelze si nevšimnout, jak v tomto novém populismu jsou vzývány vůdcovské principy kombinované s firemními postupy. A nelze si nevšimnout, kdo se dnes s jejich vítězství raduje nejvíce. Svoji radost nad zvolením Trumpa prezidentem přece vyjádřili Putin, ISIS, Ku Klux Klan, Zeman, Klaus. Nevěřím, že populistům u nás i ve světě se opravdu podaří zlepšit postavení těch, kteří je v naději po změně volili. Bojím se ale, aby své případné neúspěchy nekamuflovali dalšími rozbroji, omezováním lidských práv a případnými válkami. Proto je třeba od začátku se tomuto populismu bránit ze všech sil. Chceme-li populismus v dlouhodobé perspektivě porazit, nezbude nám, než se ptát po jeho kořenech. A nezbude nám, než hledat nové formy politiky, nové formy demokracie, aby se opět stala přitažlivou pro většinu obyvatel. Dovolte mi ocitovat z článku Timothy Gordona Ashe. Nejen levice, ale liberálové, umírnění konzervativci a tvůrci mínění všeho druhu musí hledat nový jazyk, působivý emočně i obsahem, pro tu část populistického elektorátu, která není nenapravitelně xenofobní, rasistická a mizogynní. Samotná retorika to ale samozřejmě nedokáže. Jaká je správná politika? Tak se ptáš. Ano, musíme začít měnit politický jazyk, aby mu rozuměli lidé různých společenských skupin a tříd. A především, jak říká Eš, se musíme ptát, jak má vypadat správná politika. Tak se musíme ptát. Populismus totiž není odpovědí, je otázkou. A musíme se ptát naléhavě, jak má vypadat demokracie, aby byla schopná pojmout hlasy a potřeby všech bez ohledu na jejich dosavadní sociální status, etnický původ, kůži nebo pohlaví. Potřebujeme demokracii, která bude zahrnovat i sociální rozměr. Troufám si říct, že touha po takovéto demokracii kdysi dřímala i na dně listopadových snů, než jejich samet rozedrala každodennost české společnosti. Takže na xenofobní populismus musíme reagovat nejen obranou dosavadních práv, které se dnešní populisté budou snažit a vlastně už snaží krátit, jak to vidíme, na touze okleštit listinu práv nebo znovu zavést paragraf trestající hanobení prezidenta. Především ale musíme intenzivně hledat alternativy vůči populismu. Svět, jak jsme ho znali, totiž zaniká. Chci věřit, že ta dnešní nahnědlá vlna je jen příznakem tohoto zániku a že po jistém zápase se může zrodit i cosi kvalitativně nového. Nová, smysluplnější tvář demokracie. Bez zápasu s populismem a bez zápasu každého z nás to ale nepůjde. Děkuji vám za pozornost.